Ahoj, tohle bude taková rychlá hledačka po práci. Je šílený vedro a protože máme s Karpem vedro strašně rádi, pak jsme se rozhodli, že si tady propípnem jedno políčko hned vedle Zlatého drátu. Podíváme se, jestli náhodou ty nálezy nepřelezly přes cestu a jestli to vlastně to sídliště z té doby nebude pokračovat. Jo? Takže mi držte palce, já to jdu vybalit a možná to bude obyčejná hledačka, možná i hledačka neobyčejná. 54-53. Takový pěkně silný. Je to tohle? Jo. Plíšek. 54. A taková jako roztáhlá do strany. Jo. To mám taky pocit, že to bude nějaký nehezký předmět. Jo, a je to ještě hluboko, není to na povrchu. 55, je to tady v té vykoplý hroudě. Já ji tak jako rozmělním a uvidím, kde to je. Že tady, jo, někde. Hele. Jo, je to olůvko. Rozmázlá nějaká střela nejspíš. Podle těch tvarů tady. Je vošklivý 43. signál přeskakovací a je to drát na povrchu. Jo, proto takovej divnej signál, co přeskakoval. 79-80 silný signál. Klidně by to mohl být krejcar, ale já si myslím, že tady na kraji to, co vidím, že bude nějaký alobal. Ne. Ne, není to naštěstí tady. Pak tady máme nějaký lehký kamínek. To taky není ono. Tak můžeme ještě teda stále doufat, že to bude něco hezkýho. No. Dobře, tak vytáhnu dohledávačku dneska poprvé. Jo, ale je to bohužel skutečně nějaký hliník, nějaký víčko asi nebo něco takového. 67-66. Dost nám to tady teda lítá. Hele, to je zajímavý, právě, že by to mohl být kus nějakého prstenu bronzového. Co? Hele jo, je to hlavice prstenu. Jestli to je bronz, to se ještě podíváme, možná to bude hliník, to bude něco moderního. No, bronzík to je, starý to asi taky bude, takže to zaměřím. A doufám, že jsme na stopě. 55. Někam mi to odlítlo. Hele, já to vidím normálně, je to kolečko, vidíte ho? Povrchový kolečko. Tenoučký. Lehoučký, trošku zazelenalý, to bude nějaká měděná známka, ne? Jo, hele. Je polovina, 1/2 má a je tam napsáno nějaký jméno asi toho pana podnikatele Rejbich, ne, tomu bude K, Krejbich, jo, jednoho pana Krejbicha znám, má hospodu na Újezdě. Hele, tak to je dobrý. Tak jo, první taková zajímavá věc, krom toho archa, to se počítá. 84, tady někde lovím na povrchu zase. Co je to? Ne? Jo. Co jsem odhodil? Heleme se! Další koleso. Jo. A tentokrát desetníček. První republika. No a je to dokonce desetáček z roku 1926. V tom roce bylo těch mincí vyražených 10 milionů, jo, čili takovejhle kousků v životě asi najdeme ještě hodně. Tamhle pípá vedle karp, už tam něco má. A já tady mám 63-66. 65, no už je to vykoplý, je to nějaký zlomek něčeho. Doufám, že to bude zlomek stříbrný mince nebo něčeho takového, ale ne, někde pak, vypadá to, že to je možná spodek od baterie zinkovej. Jo, asi jo, od buštu, od velký nějaký. No, říkal jsem si, že to možná vůbec nebudu kopat, naštěstí to bylo hned u povrchu. Je to nějaká takováhle trubka, tady je to vohlí.
To nevím, z čeho je, to je nějaká součástka. Píštělka to asi nebude, ne? Jako vypadá to tak teda. No, není to píštělka, je to nějaký díl. Jako je to taky dutý, tady to má dírku, ale... No signálek, co lítal trochu do železa. Je to nějaká 52, už je to tady vidět. Je to další žeton, hele. A co to je? Je tam AK, ale to káčko je v obrácení, takže já si myslím, že správně to je vlastně takhle. Jo, AK. To je plastický vlastně ven, má to takový pedlování kolem, ale nic bližšího o tom žetonu se nedozvíme. 72, 70, chroupe to teda do železa. Zkusím to zase odhrnout, třeba se to zlepší. Jo, a mám pocit, že jsem blízko toho už. Jo, stačilo vyrejpnout jenom tenhle kousek a už to tady máme na paškále. Ale to bude nějaký hnusanec velký, ne? Co je tohle? To bude ono. Nějaká součástka, viď? Ne, je to hubička od tubičky. Ústí, šroubovací. 65, 64. Jsem to tady takhle rozhoňkal až sem. A co pak to bude? Furt nevíme, jo. Furt je to takový schovaný. A je to mince další, no úžasný, hele. A dokonce tady vidíme jedničku velkou na zelený minci, takže to je co? Je to jedno, heler. Jo, vidíme krásně, 1896, hele, je to docela kvalitka. Tohle už je vlastně 4 roky po té korunové reformě, kdy se z krejcarů přišlo na koruny a na halíře a vlastně na zlatky. A těhle těch mincí se vyrazilo 15 600 000, jo, to byly obrovský kvanta. Ale já si myslím, že po první světové válce se to pak masivně přetavovalo, jo, a předělávalo. Nezapomeňte na to, že tyhle ty drobáky za první republiky platily snad ještě do roku 1924, jo, čili tím se mohlo platit ještě za Masaryka. Vlastně, aby ten přechod byl takovej jakoby plynulej. 40, 41. No, kam se ztratil? To je nějaký skromný stydlivý signálek. 3 je nějaký takový drobínek, ale to asi taky nebude ono. No, to je mi záhada, to se nám tady nějak ztrácí. To bude tady někde, jo. Podíváme se radši do hledávačku. Toto zdržuju teďka to hledání teda. Šup, tady jde odčas. To je strašně malý. Už to vidím asi. Je to tohleto. Ale vypadá to jak kamínek, ale ono to bude nějaký kousek, úplně miniaturní kousek plíšku. Nějaký blbinky, jo. Zajímavý, není to kousek stříbrňáku třeba? Bohužel není, je to prostě obyčejný nějaký měděný plíšek. 41. Droboučkej, kratičkej signálek, někde tady, takhle úplně kopítkem hrabu. Pak to je. Ale zase nějaký jakoby plíšek měděný, ale má to úplně tvar kosočtverce, až jsem si myslel, že to bude odznáček, ale bohužel, jo, je to něco, fakt useklej kus z něčeho. 51, hele, ale válí se to tady po zemi, je to nějaký knofl, že jo? ABčkovej. Jo. A zadek mám předpokládám úplně urvaný, že jo? Jak je to vyřešený?
No je tady teda strašný parno, ještě že fouká. Jo, takže podřenej ABčkový knofl vzadu, to je udělaný, takže tam byl natavený měděný drátek, zaletovaný v tom nějak, nebo vtavený. Není to hezký výrobek teda z druhé strany, no, to byla nějaká manufaktura ještě. 41, 42, 43. To bylo tady, jo, a už to vidím. Normálně, hned jak to vemu do ruky, tak koukám 1/2 a asi to bude zase známka pana Krejbicha. Jo, Krejbich číslo 2, 53, 54. Tak, je to v díře a je to zase nějaký žeton. A zase asi AK, hele. Možná, že to je taky ten pan Krejbich, jo? Že vlastně to je nějaký Antonín Krejbich nebo Arnošt Krejbich a že to je třeba známka, než začal dělat ty 1,5, tak měl třeba takovýhle. No a normálně, já si takhle jdu. Tady to chytnu a koukám na to a je to prostě zase ve mně poskočí, že to je stříbro, jo? Ale prostě zas to je pan Krejbich. Hele, 1,5 Krejbich. No tak se na to mrknem dohromady, ne? No, tak se na to podívejte. My jsme teďka slezli z políčka a koukáme, co se nám tady sešlo, jo. Prostě 3 známky pana Krejbicha a pak 2 AKčka. Fakt si můžem myslet, že to Ačko znamená nějaký Alfons, Antonín, Alois, jo. Takže je otázka, kdo ten Alois Krejbich byl, nebo Alfons Krejbich. Co se týče těch žetonů, těch známek, tak co to jakoby je, jo? V podstatě buď to byly takový stravenky dřív, ale my si spíš můžeme myslet tam, kde je jméno toho člověka, tak to bývá třeba jako majitel mlíkárny, majitel vinice, majitel nějakýho chmelnice třeba, jo? A opravdu to můžou být například takzvaný chmelový známky, jo? Ty patří mezi účelový známky. Takže dejme tomu, když někdo nasbíral, teďka si budu trochu vymýšlet, polovinu nějakého koše chmelu, tak mu pán na místě, na tom poli vydal tu známku, to potvrzení o tom, že to pozbíral a ten člověk si to potom vyměnil normálně v práci za peníze. Jo, takže jsou to v podstatě takový potvrzení. To bylo jen takový krátký video, ale aspoň s poučením, co to jsou účelové známky a tak dále. Já doufám, že se vám to video líbilo, že jste si těch pár minutek, 10 minut zhruba užili a já se budu těšit zase příště na nějaké naše společné dobrodružství. Tak se mějte krásně a já si tady jdu pro vejplatu. Tak ahoj.